Priatelia, pekný deň. Počúvate a pozeráte 6. diel podcastu z Metropolisu. Nachádzame sa v vzorovom, štvorizbovom, krásnom byte, myslím si, že na 13. poschodí. Áno, na 13. poschodí, výhľad krásny. A so mnou tu na tomto príjemnom castingovom gauči sedí Sebastian Dejanovský, ktorého poznáte inak z prvého dielu. Sebastian, vitaj, ahoj. Jak sa máš? Mám sa fantasticky. Ty? Ja tiež. Tak to je úžasné. Sebastian Dejanovský, nemusím ťa nejak predstavovať, môžem v krátkosti len povedať, že si spoluzakladateľ investičného fondu a developerskej spoločnosti Mint Investments, ktorá má vlastne Metropolis na starosti. No, vitaj v úplnom závere. Je to tak? Je to koniec, vlastne tým pádom sa ti otvárajú iné možnosti. Ako ty spomínaš na tieto posledné 2 roky, čo sme tak čiastočne trávili aj spolu? Tak ty poslední 2 roky nebyli tak nároční jako ty první 5. Já v tomto projektu už jsem 7,5 roku a to je jeden z malých okamih, kde mohu se pozrieť zpět. Už nejsem stresovaný, nemusím přemýšlet strategicky a můžu se aj tiež se užívať tento projekt. Takže sa môžeš konečne tešiť. My sme sa rozprávali vlastne v tom prvom podcaste prvýkrát o tomto s tebou a bolo to asi rok, 3 mesiace dozadu, tak nejako. V zásade sme boli v holobite, ešte neboli ani omietky, bolo to ešte také divoké. Teraz, keď vojdeš do Metropolisu, aký to je pocit človeka, ktorý je tak za to zodpovedný? Aký to je pocit? Tak pro mě je největší radost, že ten projekt vyzerá líp ako na té brožure, keď jsme začali prodávat ten projekt. A vieš čo, ako skupina, možná sme známi v našej komunite nehnuteľností v celé strední Európe, ale ako developer luxusních bytů v Bratislave sme byli neznámi. A tak sme sa potkali s tým, že ľuďom nevedeli presne, co od nás očekávať. Vedeli, že spravujeme veľký portfólio, no ale kde je dôkaz, že budeme robiť byty? A my sme mali naše víziu. Ja prosadil v Mintu, že budeme robiť podľa mňa najluxusnejší projekt v Bratislave a oni mi věřili, mi nechali otevřený karty, ale povedali, musíš to uspět. Takže dneska se pozriem zpátky na všetky ty rozhodnutí, na tu vize a na všechno, co se stalo počas těch 7 let. Ktorú časť Metropolisu máš najradšej? Čo sa ti na ňom páči najviac? Mne sa páči to, že naše vize robiť luxusný projekt v moderním poeti, kde architektúra nebude jenom o tom, jak bude vyzerať tento projekt. Jak poznáš dobře Juraj, tak pro mě byl jediný architekt, který mohl tuto vize pro nás prosadit. Áno, Juraj Sondleitner. Přesně tak, Juraj Sondleitner. A Juraj měl tu vize, že musí rešpektovať naše zadání, co se týká mix bytů, velikost každý jednotlivý byt, že ten projekt byl vymyšlený zevnitř ven a že i ta architektura vnímaná, ta venkovní, je hodně zajímavá. Některým lidem se nemusí páčit, to tak funguje s moderní architekturu. Mně se hodně páči, ale hlavně tento projekt splnil svoje mise, to, co měl být od samotného počátku. Ty, keď si ako developer, alebo vy ste ako developeri, tak musíte na pravdepodobne dennej báze robiť nejaké rozhodnutia o tom, ako čo bude vyzerať, ako to bude prebiehať. Boli aj nejaké rozhodnutia, ktoré sa ti na úvod zdali, robili ťažko a boli také, že fúha, bude toto dobré rozhodnutie a v konečnom dôsledku to bolo dobré rozhodnutie? Spomínaš si na nejaké také kritické? Keď seš developer, tak ty musíš se rozumět, nebo investor, musíš rozumět, co znamená emoce v tobě. Jo? Pokud chceš být úspěšný v jakýkoliv investice, musíš umět analyzovat svoje emoce. Jo? Náš mozek se vyvinul před 200-300 tisíc let, tady byli všude nějaký nebezpečí, na tebe mohl skočit nějaký had, ty ukusnout a hold náš mozek takhle do dneska funguje. A to říkal podle mě nejlíp Warren Buffett, že pokud chceš investovat, musíš umět manažovat svoje emoce. Takže keď už toto máš, tak potom můžeš začít plánovat. Musíš dobře rozumět nejenom ten biznes jako remeslo, co znamená technické aspekty, co je realizovatelný, kolik to bude stát, kolik ten trh je ochoten platit, ale těž musíš mít tu vize. Že nějaký projekt začneš projektovat před 8 let
a teprve teraz je hotový. Takže musíš mít nějakou vize, jak ten svět, jakým směrem se bude hýbat. To, co mě robí největší radost, že tu vize, který jsme refinovali, jako zlepšili časom, se naplnilo ta vize, že ten projekt je komerčně úspěšný. Máme takmer 80% bytů a obchodů prodaný. To samo o sobě je úspěch. Samozřejmě počas výstavby ta stavba se zdražila kvůli ruská invaze, inflace, zvýšení úrokové sazby, ale toto jsou všechny aspekty, který ty nemůžeš kontrolovat. A úkol jakýkoliv developer je se soustředit na to, čo on může kontrolovat. No, v zásade úloha developera je vlastne predpovedať, kde a ako bude trh vtedy, keď tá budova, tá stavba bude vlastne dokončená. Že to je vlastne súčasťou toho remesla a je to relatívne ťažké. Keď sa začal stavať Metropolis, išli sme naozaj do veľmi také divokej doby. Bola to v tvojej nejakej kariére taká najdivokejšia doba, alebo aj ostatní developeri boli možno tiež takí, že buďte opatrní v tomto, lebo oceľ bude drahá a celé to bude vlastne komplikované? Tady je výhoda, že už není 20, jo? Dneska už je víc než 50, takže projekty jsme robili veľa a naučíš se, keď pracuješ jako já takovou dobu, že jsou doby, když je konjunktura a někde, když je problém. Nejpodstatnější je mít vize na to, co v stabilizovaném světě asi nastane. Tady ten projekt bylo to komplikovanější, že technologická doba jde extrémně rychlo. Sú nové technologie, nové očekávání ľuďom, máš generační změny, takže to, co lidi potřebovali před 10 let, už není taková očekávání dneska. Navíc máš ty změny, kvůli ten Green Deal, jako v celé Evropě, ty stavební náklady rostly, protože i ta kvalita ty stavby samotně rostly, takže ty musíš předvídat, si robíš nějaký plán a to není jako, že jsem věštěc a mám křišťálovou koule. Prostě máš hard fakta a ty musíš umět je zprocesovat do realita tohoto projektu. Takže je to intelektuálne extrémne náročný a aj naštěstí to je to, co mě nejvíc páči. Je nejaká časť Metropolisu, ktorá vyzerá podľa teba ešte lepšie ako na tých pôvodných, ja neviem, návrhoch, nápadoch, skiciach, alebo tak, že keď si sa prechádzal teraz okolo, je niečo, čo ešte lepšie vyzerá ako pôvodne bol zámer? Ta fasáda. Fasáda však. Protože ta fasáda, keď se projektovala, takže ty to máš v nějakým detailním od toho projektanta, jak bude vyzerat. Potom na tu brožuru si robil nějakou vizualizace. Ale ta fasáda má několik dílů, technologicky je dost komplikovaná. A to, co mě robilo extrémní radost, je, jak ta práce od toho remeslníka, jak ty díly pasují na sebe a jak vizuálně, reálně vypadá ta fasáda. Ta fasáda vyzerá tako 50-70% líp ako v té původní brožure. Áno, takzvaná prevetrávaná sa tomu hovorí. To som sa inak počas týchto 2 rokov na Metropolise naučil. Zopár vecí. Stále, keď sme sa vracali aj vo videách k tomu, tak vždy sme hovorili, že ten technologický pokrok je tu proste citeľný, stropné kúrenie, chladenie v štandarde každého jedného bytu. Ty už vieš ako skúsený developer, že čo nás možno očakáva o 10 rokov alebo o 20 rokov, čo všetko bude chladené alebo prevetrávané, že kam sa to hýbe, alebo toto je ultimátne to najlepšie a už nikdy nebude nič lepšie. Takže, co se týká nové technologie, myslím, že většina technologie, které mohou zvýšit ten standard bydlení, máme v tomto projektu. Aha. Že minimálně na jinou generace bude to patřit tomu vrcholu. Tam, kde očekávám další zlepšení, je v tom BMS, to znamená v těch technologiích, jak ovládat ten dům. Časem budou lepší softwary, díky umělé inteligence budeme schopni řídit líp, jak využíváme ty energie a myslím si, že časom, díky investice, které máme v těch základních technologiích tady, budeme dokázat ještě snížit provozní náklady. Ale tento dom byl postavený nejenom, aby jsme ho prodali na papíru, my jsme viděli, že dost bytů nebudou prodaný po dokončení a já jsem chtěl být pyšnej na tento projekt. Tady jsou standardy v tomto projektu, který mám sám doma, který zažívám a já jsem viděl, proč musíme se nechat ty poslední byty nejlepší v tomto celý projektu, že teď vidíme i podle těch poptávky, že to jsou zkušení lidi, kteří žijí v zahraničí, někteří Slováci, kteří žijí v zahraničí nebo zahraniční klientela, která chápe
tady o co se snažíme. Áno, tak Metropolis má vynikajúcu adresu. Môžeme povedať inak ešte, keď sme pri tých technológiách, že v zásade kúsok od nás je stále trošku stavebný hluk, lebo sme v downtowne a tu vlastne sedíme v obývačke bytu a teda neviem, ako doslýchavý si ty, ako dobre počuješ. Ja napríklad nepočujem žiaden šum downtownu, takže ešte v zásade aj tie okná a tie tesnenia sú tiež na vysokej úrovni. Tak čas toho je, že stavební zákony nutí developery používat lepší materiály, lepší izolace tepelnou, ale i izofoní. A další věc, že my jsme vůbec nešetřili na ty materiály. Ty okna jsou nejvyšší kvalitní možný, samozřejmě trojsklo. A tady jako důkaz té tepelné izolace, že aj keď jsme nespustili tu chladěně, aj keď bylo 32 stupňů venku, tak vnútri bylo 25-26 stupňů. Metropolis je neviem, či bude, alebo je to teda v pláne zapísať to do nejakej Guinnessovej knihy rekordov ako najväčšie písmeno M vlastne na svete. Neľutuješ teraz, že ste nevybrali iné písmeno abecedy, že to nie je X, alebo tak, že je to M? Tak do O by to bylo hodně stavebně komplikované to stavět. O by bylo komplikované. Aj Q by bylo ťažké, no. Ano, Z těž. M-ko sa asi sem hodí do toho downtownu. Takhle, ten dom může vyzerat, že je v tvaре M-ko, ale pokud bereš světové realizace, například v architektonický kancelář BIG, tak vidíš, že ty tvary nejsou unikátní. Máš projekty v Číně, v severní Evropě, kde jsem byl se podívat, kde máš podobné tvary. Tady je to tím, že ten pozemek není zas tak velký, takže to může vyzerat jako M, ale keď pochopíš ten projekt zvnútra, jak byl projektovaný, tak vidíš, že to bylo nejefektivnější způsob, jak využívat stavební práva, které jsme měli, jak umístit ty metru čtvrcový, tak, aby byli hodnotní a zároveň neměli moc impact na susední projekty. Áno, že to písmeno M nie je len preto, že M, ale preto, že to má nejaký architektonický význam a že proste sa to nakreslilo tak, aby to bolo, aby všetko so všetkým sedelo a súviselo. Není to, že to je M, protože sme mint. Áno. To je čistá náhoda. Je to čistá náhoda, áno. To sme chceli počiarknúť. Hovoril si, že máte 80% predaných, stále v kuse sa predáva, dokupuje, prikoupíme, ako sa zvykne hovoriť. Akí ľudia tu bývajú? Vedel by si mi dať nejaký taký feeling, pocit, že kto sem zavíta, kto sú tí ľudia, ktorí si kupujú Metropolis? To sú ľuďom, ktorí si cení svůj čas. To sú lidi, ktorí žijú rýchlo a chtějí prožívat ten život naplno. Většina sú to lidi, ktorí buď žili mimo Bratislavu ve velkým domě, dneska už odešli děťom a ten dům je velký a chtějí mít samotný centrum. Zase chtějí být odlučenější od ten provoz, ale chtějí být v tom srdci Bratislavě se všechno, co nejlepší ponúka Bratislava. Blízko kulturu, obchodní centra, Dunaj. U nás v Prahe ta naše rieka tak silno neteče a tady jsme blízko ten starý město. Takže chtěli být v tom centrum, už nechtějí ztratit čas v té dopravě, která podobná jako v jiný velký města v Evropě je strašná. Takže chtějí žít ten život naplno a sú to lidi, ktorí nemajú čas. Tá poloha je unikátna, pochopiteľne. Ten celý bratislavský downtown sa rozrastá. Vy ste spravili také strategické rozhodnutie, že tie dolné priestory, ktoré sú teda komerčne využiteľné priestory, si vlastne tí ľudia kupujú. Povedz mi len trošku tú filozofiu za tým, že je to aj o tom, aby si ten priestor viac vážili, aby sa tam tie prevádzky nestriedali, aby to bolo proste niečo stabilné. Sú tam potraviny, nechtové štúdio, alebo teraz si vymýšľam, že čo nás tam bude čakať, ale toto je asi to rozhodnutie za tým, však tá filozofia. Čas toho je to. Mimochodem, ty bys mohl být developer, to chápeš přesně jako já. Tady zase to sleduje ta filozofie tohoto projektu, kde myslíme dlouhodobě a my jsme chtěli ponúkat kvalitním obchodníkům, aby mohli se investovat do vlastního prostoru. Podobně jako chceš žít, pokud na to máš, ve vlastním bydlení, chceš investovat do toho obchodu, když je to tvůj vlastní. A proto jsme mohli aj vybírat těch obchodů,
nejenom, aby to byli seriózní obchodníky, ale aby ten mix těch obchodů ponúkal to, co moderní člověk potřebuje. Takže bude to hlavně o dobré jídlo, pití, ale i zdravotní kosmetické služby, že jsme ve světě, kde chceme se cítit líp. Cítit se líp znamená nejenom bývat v kvalitním prostoru, ale jdeš dole, seš nejlepší italská káva, chceš se nechat opravit zuby, aby jsme mohli ukazovat tady na podcast. Toto jsou všechny služby, které chceš. Takže to je to, co jsme chtěli a sme radi, že takto sme uspeli. Keď sa poprechádzaš v Metropolise, ty máš samozrejme kartičku aj kľúče od každého bytu ako developer asi doživotne. To je jasné. To je jasné, to musí byť. Najlepší byt, aký tu je ktorý? Ale daj mi super luxus, ako nemusíš hovoriť, že komu patrí, to je mi jedno, ale že... Tak, můj partner se koupil byt na nejvyšším patře a udělal se to extrémně luxusně. Jakože mají věrivku na terasu, krásný výhledy, krásný velký byt. Předpokládám, že tam nebude bydlet, ale on má rád jako sbírat těch byty jako v těch hezkých projekty a on chtěl za každou cenu vlastnit tento byt. Áno. Ale my sme v zásade v štandardnom 70 metrov štvorcovom byte. Veľmi pekný, myslím si, že veľmi tak akože kultivovane svetlo zariadený. Bol som sa pozrieť v jednom byte, vlastne pôjdeme tam aj neskôr s novinármi, kde je taký šatník, že v relatívne malom byte je taký šatník, ktorý vyzerá ako v Sexe v meste. Neviem, či si teda pozeral tento legendárny seriál, ale tam tá Carrie mala malý byt, ale mala taký veľký šatník zrazu, že sa to vlastne dá, že aj v malom byte sa dá vyčarovať dostatok priestoru. A to je vlastne, o tom je tá architektúra a o tom je aj šikovnosť developera. To proste vlastne takto nejak predvídať, že by si to tí ľudia mali zariadiť, však? No, ten developer nemusí být tak šikovný. On musí být tak šikovný, že vybere správný architekt, který bude malovat ty byty tak, aby byly malí, ale extrémně efektivní. Takže jeden z důvodů, proč ty byty mají menší výměru jako v sousední projekty, které mají větší výměru, ale mají stejnou efektivitu. Jeden důvod je, že tady nevidíš topní tělesa. Takže kolem okna ty můžeš využívat 100% tohoto prostoru. Takzvané radiátory, aby rozumeli všetci, lebo radiátory. Topní tělesa, tak aby bolo úplne jasné. Áno, inak to je inak veľká vec. V ani jednom byte nie je žiaden radiátor. Ano, takže nejenom tě to nekazí ten estetický prožitek tohoto prostoru, ale můžeš využívat 100% těchto metrů čtvrcových. Potom ohledně těch šatníků. Od samotného začátku Juraj a jeho tým malovali ty byty tak, s ohledem na ta moderní pár, rodina nebo člověk, který žije rychlo, potřebuje dobrý šatník. Ráno nemáme moc času, takže ten šatník musí být mezi koupelna a spalna, protože ty to robíš tak, aspoň já moc nestavím čas třeba se mít vlasy, takže já mám pár minut a já vím přesně, kde mám všechno. A dneska je to o tom, že někdo to musí mít zažitý na sebe, to musíš mít promyšlený, aby potom ty lidi, kteří se tady budou stěhovat, budou moct sami na sebe se potvrdit, že všechno, co povídáme už několik let, ohledně ty technické aspekty a ten layout, že ten projekt byl vymýšlený zevnitř ven, mohou zažít na sebe. To je veľmi dôležité. Ty ako developer sa asi musíš posunúť od Metropolisu ďalej v zásade, lebo síce dnes to vrcholí, alebo teraz to vrcholí, ale ja to trošku prirovnávam k... Ja neviem, teraz poviem, čo bolo v kinách nedávno. Brad Pitt a Formula 1, že Brad Pitt to točil pred 2 rokmi a teraz je veľká premiéra. Že vy ste to nadizajnovali pred rokmi a teraz je veľká premiéra. Takže ty už musíš byť niekde ďalej. Takže kde plánujete niečo ďalšie a kde sú nejaké projekty, ktoré možno v nejakom bode uvidíme a budeš pod nimi podpísaný? My nejsme čistokrevní developeři. My jsme ve střední Evropě, není jiná firma, která je tak, má tak integrované veškeré služby kolem neanutelnosti. My vnímáme neanutelnost jako celý jeden trh, který obsahuje investice do kancelářské budovy, nový, starší, do bydlení na pronájem a my jsme oportunistický ve smyslu,
že ten život není lineární. Máš nějakou konjunkturu, máš nějaké trendy, takže náš úkol, a to, co nás baví intelektuálně a finančně, nejenom pre nás, ale pre naše investorů, je investovat do projektu, do segmentu, města, čtvrty, kde vidíme možnost navýšit, zhodnotit víc ta investice, ako je ten riziko spojené. Takže my nejsme dogmatický, my neříkáme, budeme robit jenom toto, protože to umíme. Já ti dám příklad. My jsme před 8 let, my jsme vlastnili Petropolní centrum a jsme se rozhodli, že teraz bude lepší je predávat, protože nevidíme možnost je nechat zhodnotit a budeme investovat do bývání. My jsme toto urobili, dneska nás zbývá jedno obchodní centrum, protože tam vidíme, že ještě můžeme zvýšit hodnotu. Takže my, toto je naše filozofie doteraz a nebude to jináč teď. Budeme investovat tam, kde si myslíme, že umíme zarobit peniaze. Ďakujeme veľmi pekne. Ešte by som ťa chcel, Sebastian, na záver možno poprosiť, keby si tým ľuďom, ktorí tu začnú bývať a už mnohí sa sťahujú a začínajú toto riešiť, vymieňať zámky, aby proste boli tu doma, im možno niečo zaželať, aby sa im tu dobre bývalo, aby proste v tomto downtowne v Metropolise našli možno niečo, čo hľadali a konečne našli tú príležitosť. Tak dámy a páni, hlavne chcem vám děkovat za důvěru. Toto je velká věc. Investovat do byt vlastní nebo do obchodu je velký životní rozhodnutí. Takže první chcem děkovat za to, cítím pokoru za vaše rozhodnutia. A chcem vám říct, že jsem rád, že jste do nás vsadili, brali jste to riziko. Uvidíte, pokud ještě jste to neviděli, že to, co jsme vám ponúkali, opravdu jsme vám dodali. Myslím si, že i počas té výstavby a projektování jsme dokonce zlepšili tento projekt. A budeme se těšit na váš feedback, nejenom ten pozitivní, a i to negativní. A my jsme otevření, máme rádi kritiku, že to bereme jako možnost se zlepšovat a budeme se těšit, že vám budeme potávat občas a sdílet vaše pocity. Super. Ďakujeme veľmi pekne a v zásade posledným hosťom v tejto sérii, teda podcast z Metropolisu, bol Sebastian Dejanovský z Mint Investments. Tak my ideme na taký žúr inak teraz, tak tam nie ste zhodou okolností pozvaní, ale možno niekedy na budúce sa uvidíme alebo sa nahmatáme niekde. Všetko dobré, Sebastian. Ďakujem veľmi pekne. Moc si ďakujem za veľmi zajímavý podcast a zajímavé otázky. Ja taky. Nasledanou a z Kavčích hor, teda nie z Kavčích hor, z Metropolisu sa s vami lúčime. Ahojte.